Ralfe. Ralfe. Ralfe, Ralfíčku, Ralfíčku, Ralfe, Ralfe. Obluda Loch Ness v jezeře. Obluda Loch Ness, nikým nespatřena. Už se vynořila Verunka. Verunka se vynořila. No, potom se ještě. A Loch Nesska opět zmizela zrakům dychtivých turistů. Kde je? Támhle je! Výborně. A opět Loch Nesska zmizela. Co to vidíme? Tamhle v bažině křišťálově čisté vodě se vynořila naše plavkyně Veronika a je první. Loch Nesska opět zmizela. Turisté ani nedýchali a už se vynořila. U jezera Loch Ness v obci Dram nad Rochyt. Loch Nesska se zase potápí. Ano, má tvary naší Veroniky. No? Ano, Loch Nesska opět zmizela z raků. Vidíme tmavý předmět se vynoří. Ano, je to naše Verunka. Loch Nesska mizí v hlubinách. Kam míříš ty, dávná příšero z minulosti, spatřená poprvé v 6. století našeho letopočtu? Zase zmizela. Zase se vynořila. Loch Nesska u hradu Urguart a blíží se sem, ano. Hej. Loch Nesska zmizela v hlubinách Loch Nesského jezera na střeše Discolandu. Vědecká expedice určená k zkoumání zjistila, že její tvary jsou opravdu obrovské. Její velikost je kolosální. Nejzajímavější jsou nohy, obrovské nohy jako ploutve. No, udělej stojku. Stojku udělej, Verunko. A vydrž, jak nejdýl můžeš. No, udělej stojku. Ano, vidíte, Loch Nessky ploutve jsou obrovský, je to něco nevídanýho. Máte možnost na vlastní oči všechno spatřit. Ano, je to tak. Je to neuvěřitelné. Takto se z nohou staly obrovské ploutve Loch Nessky. A již se objevil. No, bezvadný. Se ti povedlo. Co?